Vybavím si snad můj první takový zážitek nebo možná okamžik, kdy jsem prostě byl na rybníku v Chodově u nás, u rodičů. A měl jsem ty takový ty dvojnože na botičkách a cupital jsem tam po ledě. To je úplně první okamžik, který mi v hlavě prolítne, když si vzpomenu na hokej. Pro mě jako vždycky nejvíc znamenal asi Martin Straka, takový komplexní hráč. Měl jsem možnost si s ním zahrát, poznat ho po lidské stránce. A pak samozřejmě dál asi v této době já uznávám, nebo co nejvíc hráče, který ho respektuju, tak je asi Pavel Daciuk. Pro mě je důležité, že každá sezóna má v sobě něco. I ty špatný já beru jako pozitivní a v něčem ti to ukáže, otevře oči. Takže je to hrozně těžké jako říct, která byla nejlepší, nebo tohle prostě na to já to moc nehraju. Jako rád dávám góly, ale myslím si, že ještě radši na ně nahrávám a spíš ocením to, když k sobě máš spoluhráče, s kterýma se hokejem bavíš a vymýšlíš různý prostě prkotiny a různé nahrávky, přihrávky, ty hráči prostě si sobě sednou. Já si hrozně vážím jednoho okamžiku asi nejvíc. A to bylo, když jsem byl zapůjčený z Chomutova do Plzně na nějakých 26 zápasů, nebo kolik to bylo. A tenkrát v Plzni vlastně lidi se mnou loučili a co jsem tam zažil, tak to, já si myslím, že už to v životě nezažiju a já bych to přál každému hráči, aby to zažil, jo. Kdy prostě 7000 lidí stojí a tleská vám ve stoje, děkuje. Tam mě hodně dojímali a myslím si, že to je nejvíc emotivní zážitek pro mě, který jsem v hokeji zažil. A v osobním životě bezpodmínečně, když jsem prostě svojí přítelkyní Kájou byl u porodu a mohl jsem si prostě vychutnat celý porod a přestřihnout si šňůru, prostě malou vidět, ani za to nestydím, to jsem brečel štěstím a to já si myslím, že v životě nic hezčího, krásnějšího jsem nikdy nezažil. Je to hrozně těžký, no, jako najít hráče, aby ti vyhovoval, to najdeš jednou, dvakrát za život, jo. Já jako teď rychle, jestli můžu, tak já hraju vlastně křídlo pravý a pro mě nejdůležitější hráč prostě na ledě je centr. Centr, který aby viděl, byl chytrej, aby mě viděl, zásoboval pukama a já se o nic jiného nemusel starat, než prostě vybojovat puk a střílet, jo. Jsou to porážky, neumím prohrávat, přiznám se k tomu, a nejsem prohrávací typ. To prostě, ať budu hrát cokoliv, s kýmkoliv, o cokoliv, tak když prohraju, tak budu nechutnej, nepříjemný. Takže to prostě mám v sobě a to prostě nikdo nezmění. A na druhou stranu jsem rád, že jsem takovej, protože nemám rád mrtvý lidi nebo takový ty kapry, kterým je všechno jedno. A to je asi, si myslím, na hokeji nejhorší. Mně se splnil vlastně dětský sen a pokud bych nehrál hokej, tak nevím, no, těžká otázka, hodně těžká otázka, nevím, fakt nedokážu odpovědět. Co rád dělám, rád cestuju, rád dělám jakýkoliv sport, starám se o rodinu a rybařím. Když mě někdo na to pozve a naváže mi háček. A nevím, no, rád degustuju víno, rád jim, rád trénuju. Takový si jako normální člověk, no. Já bych i řekl, že hokej hraju, nebo co mi na tom baví, hraju pro lidi. Vlastně mě nebaví hrát hokej před prázdnýma tribunama nebo tohle. Já k tomu potřebuji mít lidi, potřebuji mít k tomu tu kulisu a myslím si, že i můj výkon stoupá těmahle atributama. U mě je lepší neplánovat.
Protože když si člověk něco naplánuje, něco vyjde, tak ono bez tak to nabere úplně jiný obrátky, takže já neplánuju. Já se snažím prostě každý den žít naplno, užívat si ho, jako kdyby byl poslední. A to samý v hokeji, prostě odevzdat třícem, odevzdat to nejlepší, co ze sebe, abych si mohl říct, ale udělal jsem pro to maximum. A když po sezóně přijde někdo a řekne ti, hele, dokáže ocenit tvoji práci, tak to je asi to nejlepší, co může pak hokejista i člověk dostat za tu sezónu. Jo.